Tady já jsem Petr Kalíšek, tady s Terkou Navarovou vám teda povíme o tom, jaký byl náš GovJam v Brně a potom tady, jak jsme designovali veřejné služby ve dvou dnech. Já bych to uvedl obecně. Co je to vlastně designový jam? Co se vám pod tím může představit? Já si myslím, že tahle fotka to ilustruje úplně nejlépe. Vidíte tady nějaké muzikanty, kteří prostě jamují a hrají, nemají žádné noty. A ten designový jam je vlastně něco podobného. Jde o to, že se vlastně na nějakém místě setká několik, třeba až desítek lidí a ti mají různé vzdělání, různý background, používají různé nástroje, stejně jak na tom obrázku. A věnují se po určitý vymezený čas a nějakému tématu, které řeší. Designují službu, produkt, anebo vymýšlejí úplně, nebo vymýšlejí nějaké lepší řešení toho. A také vlastně mají určitý mindset, bez kterého nejde jamovat. Řekněme, že jde o nějakou otevřenost, a nejen otevřenost vůči ostatním, vůči sobě, ale i otevřenost vůči světu s tím, že ty výstupy sdílí a jsou dostupné na internetu. Když mluvím o těch výstupech, co je vlastně výstupem takového designového jamu? Jde o to, že se vytvářejí prototypy. Později se k tomu dostaneme, proč tomu tak je a tak. Ten designový jam vlastně ve světě se děje ve třech podobách. Obecná forma nebo obecný druh toho jamu je Global Service Jam. Ten se koná vždycky každoročně na přelomu února a března a je vlastně nezaměřuje se na žádnou oblast. Vlastně GovJam, taková druhá mutace toho designového jamu, podle toho loga už a názvu vidíte, jde o vlastně veřejné služby a koná se na přelomu května a června většinou. A poslední, ten teď bude na podzim, je Global Sustainability Jam. Ten probírá témata ekologie a udržitelnosti. Všechny ty jamy, všechny ty tři, které jsem zmiňoval, tak jsou vlastně globální. Tady na mapě vidíte jenom pro ilustraci, kde všude se konal ten poslední GovJam, kterého jsme byli součástí. Nejvíce zemí, samozřejmě v Evropě, ale také dost v Jižní Americe nebo v Ázii. Jaká jsou teda pravidla pro to jamování, když se něčeho takového chcete zúčastnit? Chtěl bych říct, že žádná pravidla nejsou, úplně tomu tak není, ale tohle je vlastně nejdůležitější pravidlo pro vás a pro jamery. Bavit se. Není to o tom vytvářet nějaké produkty nebo služby, které se pak prodají. Jde o to si to užít, jde o to to prožít společně a poznat se navzájem a poznat to a to téma. Další pravidlo, které je podle mě dost důležité, a pak vám k němu řeknu, jak jsme se s ním popasovali my osobně, je tvorba, praktická tvorba. Není o to o tom, že není o teoretizování, že je o tvorbě reálných věcí. Je to si to v krátké době, relativně krátké době namyslet a poté jít s tím ven, vytvořit to, jít s tím ven a testovat to a iterovat dále. A to je ta otevřenost, kterou jsem zmiňoval. Všechny ty výstupy se nahrávají na web a jsou pod Creative Commons licencí, takže se k ní každý může dostat. Vlastně každá ta stránka jamová, specifická, tak je, můžeme říct, nevím jestli největší, ale velmi hodně velkou databází prototypů. Tak. A samozřejmě, aby to byl ten designový jam, tak se následuje nějaký designový proces. Tenhle ten je docela přizpůsobený tomu jamu. A vlastně prvními třemi fázemi procházíte velmi rychle a největší čas věnujete tomu prototypování a iteraci. Většina, nebo téměř nikdo už se nedostane během těch 2,5 dnů, každý ten jam vlastně může trvat nejdéle 2,5 dny, tak se nedostane asi už k tomu nasazení. Ale to nevadí. Takže abychom se dostali k tomu konkrétnímu, co se stalo nám, co jsme udělali my, jak jsme to zažili, tak jsme si teda řekli někdy v dubnu tohoto roku, že by bylo super to zažít taky a mít nějaký takový jam v Brně. Stalo se to. Bylo nás celkem 8 lidí, nebo 10 vlastně, nás 5 organizátorů a 5 lidí, kteří přišli na pozvánku, nebo je ta akce nějak zaujala, většinou studenti, a také i nějací praktici. Takže takhle jsme vlastně se sešli, odehrávalo se to na fakultě v docela punkových podmínkách a
společně jsme si na začátku vlastně představili téma. Určitě z tohohle vidíte, že se dá z toho tady z fleku vymyslet spousta služeb na téma veřejné správy. Takže jsme to museli hodně zužovat a bylo popsáno ještě mnohem více postitů, než vidíte na té tabuli. To je jenom začátek. Nicméně nějak jsme si to zužili a uvidíte, co nám z toho vzniklo. Bylo to dost práce, dost přemýšlení, nicméně snažili jsme si to udělat i hezké. O tomhle je ten žem, není to jenom o tom, že člověk sedí zavřený v kanceláři nebo někde v hubu a něco dělá, ale může si udělat snídaní společnou, anebo třeba i večeři. My jsme jako organizátoři, tak jsme se u toho žemu účastnili také, že jsme měli vlastní tým, byly celkem dva týmy a nějak jsme úplně neřešili facilitaci, protože v některých zahraničních, třeba jiných městech nebo jiných džemech, tak je to o tom, že je tam třeba 50 účastníků a každý z těch organizátorů je nějaký facilitátor nebo mentor tomu týmu. To u nás úplně neprobíhalo, občas jsme se setkali a řekli jsme si jenom, co děláme. Teď k tomu, jak ten designový proces. No, v našem případě, v případě našeho organizátorského týmu, tak jsme to úplně nevychytali a zasekli jsme se v té fázi té ideace a nějaké konceptualizace. Takže na prototypování nám zbyl vlastně jenom poslední den, ale nic se neděje, protože to je úplně normální a proto prostě to tak dopadlo a přesto jsme něco vytvořili. Takže k těm prototypům, co vznikly. Tady je vlastně příklad nebo screenshot z videa, který popisoval prototyp, jehož autoři tady sedí v publiku a myslím, že organizují tuhle konferenci určitě. Ten se týkal vlastně časové timebanky, časové banky, kdy se vlastně byl nabídnut čas seniorů, kteří měli nějaké znalosti, které třeba zkušenosti, které naše generace úplně nemá, takže mohli ten čas trávit nějak smysluplně předáváním těch znalostí a byli s někým v kontaktu. Tady tahle tabule, tohle to vlastně byl náš organizátorský tým, výstup našeho organizátorského týmu a na něm vlastně ta prezentovala myšlenku, kterou jsme chtěli propojit, nebo projekt, kterým jsme chtěli propojit městskou část Brno-Střed společně s vysloužilými nebo řemeslníky v důchodu a lidmi, kteří mají zájem o manuální práce. Protože Brno-Střed má problém, má několik stovek nevyužitých a neopravných bytů, takže tady tyto skupiny by se propojovaly a spolupracovaly na jejich opravě. Teďkom to už nám představí Terka, protože si myslíme, že nám ten žem dal hodně a protože si myslíme, že může dát i hodně vám, takže předávám slovo. Tak ahoj, dobré odpoledne. Peťa vám řekl, jak ten žem proběhl a co to vlastně žem je a já se vám teď pokusím nastínit, k čemu to je a co vám to může přinést. Na džemu je skvělé to, že propojuje mnoho různých oborů a mnoho různých lidí. Nám třeba na ten džem přišli sice hlavně studenti, ale taky jsme to propagovali hlavně mezi studenty, ale na ten váš džem může přijít někdo, s kým byste se vůbec jinak nepotkali a můžete si s ním vyměnit zkušenosti, zjistíte, jak na ten designový proces a vůbec na svět nahlíží zase ta druhá osoba a přinese vám to určitě i něco do vašeho života, takže to je určitě jedna z výhod džemu a jeden z důvodů, proč ho pořádat. Projedete si velmi rychle designový proces. Už tady o tom ráno mluvil Roman Hřebecký, že vlastně dělali jsme něco jako designový sprint ve 48 hodinách. Může se vám stát, jako se stalo nám, že se prostě na nějaké té části toho procesu vysekáte, nevadí, poučíte se z toho a jede se dál. Myslím si, že pokud se ten designový proces chcete naučit, tak právě tady ty džemy jsou na to naprosto ideální, protože na tom nezabijete moc času a přitom se toho hodně naučíte. Zároveň o nic nejde, když něco pokazíte, tak nad vámi nebude stát šéf a nebude vám říkat, to se teda moc nepovedlo. A zároveň se nezboří ani svět, protože to neděláte ani pro nikoho dalšího, děláte to jenom pro sebe a pokud budete mít pocit, že se vám to povedlo, ten výstup, tak to klidně můžete sunout někam dál. A pokud ne, tak nevadí, nic se nestalo, jak říkám, je to dobré hlavně na naučení a nějakou poznání dalších lidí a na to, abyste se taky trošku pobavili při vaší každodenní práci. Nazbíráte taky spoustu kontaktů, protože, jak jsem říkala, potkáte se určitě s lidmi, s kterými byste se jinak nepotkali. A nemusí to být jenom v rámci té vaší lokální komunity nebo v rámci lidí, kteří přijedou třeba z Brna a okolí,
Ale skvělé je, že Jam je i o sdílení na webu a sdílení na Twitteru, takže vlastně ty vaše výstupy nahrajete, může se na ně kdokoliv podívat a třeba se vám potom ozve, že jo, tohle je super, my třeba děláme něco podobného, můžeme se nějak inspirovat, můžeme se propojit. No a pokud jste fanšmekři, tak existuje i možnost Twin Jamu, to znamená, že si najdete partnerské město, ve kterém se ten jam koná taky a můžete se s nimi nějak víc propojit a diskutovat třeba i o té organizaci jamu a vyměňovat takhle zkušenosti. A co je ještě na jamu skvělé, je to, že si to všechno děláte sami a kromě těch několika pravidel, které tady nastínil Peťa, tak záleží na vás, jaké si to uděláte, takové tu budete mít. Oni i ti organizátoři původní, vlastně centrála jamu je v Leedsu v Anglii, tak říkají, že není, ten jam v podstatě nemůžete udělat tak, aby to bylo špatně. Jo? Můžete tam klidně přijít v obleku a mít to strašně formální a je to v pořádku, anebo tam můžete být bosí a válet se po zemi, tak to vypadalo o nás občas a je to taky v pořádku. Takže záleží na vás, jaké si to uděláte. Pokud vím, tak v Německu se před několika lety konal jam, který měl rekordní účast 2 lidé a dělali to v autě. Takže vůbec nejste omezení prostory ničím. No a navíc, pokud jste knihovna, tak vlastně už ty prostory máte. Takže máte jakoby jednu položku z toho seznamu odškrtnutou a je to o věc míň, kterou musíte řešit. Pokud vás to nadchlo, stejně jako nás, a chcete si to vyzkoušet, tak za námi můžete přijet příští rok v únoru do Brna, protože my jsme se rozhodli, že GovJam byl super a že chceme pořádat další jamy. A v únoru se teda koná ten Global Service Jam, ten obecný, a my jsme se rozhodli, že do toho půjdeme zase, tentokrát už teda jen jako organizátoři. A pokud se chcete přihlásit, tak tady na tom odkazu najdete takový malý formulář, kde nám prostě necháte mail a my vám pošleme, až budeme vědět bližší informace ohledně termínu konání, protože ten ještě není vyhlášený, a po případě, kde bychom se sešli a jak by to celé vypadalo. Takže pamatujte na odkaz. Pokud chcete vědět o tom další informace, tak se můžete podívat na oba projekty, které vznikly během našeho jamu. Potom se můžete podívat taky na úvodní video organizátorů vlastně zase z GovJamu červnového. A v tom videu jednak uvidíte, jednak tam bývá to skvělé odhalení tématu, po kterém jsme všichni zůstali asi 5 minut si věc otevřenou pusou a říkali jsme si dobře. Jak jsme to nakonec zvládli. A taky je tam skvěle popsaná filozofie jamu. Je to vlastně, to video má asi 10 minut a pokud vám nestačí tyhle informace, které jsme vám dali, tak se na něj určitě podívejte, protože z něj hodně dobře pochopíte, o čem jam je a jak to vlastně celé funguje. No a můžete se taky podívat na projekty z letošního ročníku Service Jamu, to je ten únorový obecný v Praze, který se zde konal. Po případě můžete ještě zabrousit na Twitter, pokud jste fanoušci Twitteru, a prohlídnout si tady ty hashtagy, které jsme napsali do prezentace, protože tam jsou vlastně zkušenosti lidí s těmi jamy z celého světa, takže nejenom nějaké lokální projekty, ale třeba právě z Asie a podobně. To jsme my na konci jamu. Myslím, že po těch 48 hodinách vypadáme docela dobře a vypadáme, že nás to jako docela nadchlo a bavilo. Takže snad vás tahle fotka přesvědčí, že dělat jamy má smysl, ať už je to třeba ten globální, nebo si uděláte nějaký svůj. A děkujeme za pozornost. Pokud přece jen do toho chcete jít s námi, opět je tam odkaz na ten přihlašovací formulář a zároveň přikládáme odkaz na slajdy. Kdybyste měli otázky, tak teď bude prostor, nebo si nás odchyťte na Twitteru, nebo tady někde v rámci konference.